kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, geometrie, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rýsujte podle zadání. Kde máme zadání? Jo, tady dole. Přečteme. Narýsujte lomenou čáru. K rýsování potřebuji pravítko. A ostře ořezanou tušku. Narýsuj Přímou čáru, ale tohle by byla jenom přímá čára. Takže já musím pokračovat, otočím pravítko a pokračuji přesně dál. Tak povedlo se, povedlo se. Vy klidně pokračujte dál, další částí lomené čáry, ale mně to stačí. Je to lomená čára, je to lomená čára. Pokračujeme dál. Narýsujte přímou čáru. No tak přímá čára. Tady si ještě něco vysvětlíme. Kdo jste pravák, držte to pravítko, nebo spíše přidržujte tady uprostřed. Jak jsem říkal, když ho budete držet tady na straně, takhle vám to může ujet. A nebude to žádná přímá čára. Tak a narýsujeme přímou čáru. Kdo jste levák, samozřejmě, že držíte tady uprostřed. Pravítko, pravou rukou a levou rukou klidně můžete tu čáru narýsovat z druhé strany. Tak je to přímá čára. Nakreslete křivou čáru. Takže kreslení, na kreslení nepotřebujeme pravítko. Stačí ostře ořezaná tuška a už jedeme křivou čáru. Máme křivou čáru. Narýsujte přímou čáru. Ale já ji nemusím rýsovat jenom takhle vodorovně, já ji mohu rýsovat svisle. Takže tak, dám pravítko do svislé polohy, vezmu si ostře ořezanou tušku a narýsuji přímou čáru. Takhle to udělají praváci. Ale leváci, ti, co drží tušku v levé ruce, si to pravítko otočí na druhou stranu číslice, tak pravou rukou si přidrží tady prostřed, no a levou rukou krásně. Kdybyste to dělali obráceně, asi by se vám ruce skřížily a dělalo by se vám to velice špatně. Takže jsme si zkusili narýsovat. Přímou čáru a lomenou čáru a nakreslit křivou čáru. Už je rozeznáte? Pokud ano, tak je to fajn.